Májová je herečka, kterou už soudová generace nezná, ale když se řekne zpěvanka ve filmu Byl jednou jeden král, tak myslím, že každý si vzpomene. Ona je jí už 86 roků, žije v Kalifornii a tam se vdala, v 67 letech se vdala do Kalifornie, zůstala tam, často volá, jak se máme, velice jí zajímá, co se u nás děje. A jinak ona byla taková hvězda filmu ve 30. letech. To byl idol mládeže. Ona začala v 16 letech, se stala velkým objevem českého předválečného filmu, jak tady mám v závěru psáno. Skvělé základy získala v angažmá u Oldřicha Nového. Několik let byla hvězdou hudebního divadla na Fidlovačce a od roku 1958 působila nepřetržitě až do roku 1991 v divadle ABC. Její osobní život je velice zajímavý, neboť právě v těch 67 si pro ní přijel z Ameriky muž, který ji velice obdivoval, když právě začínala, byl to redaktor, psal o ní recenze, jenomže potom za Hitlera emigroval a po sametové revoluci se vrátil a hledal stylu. Oba dva už byli bez partnerů a tak se dali dohromady, to je taková přímo krásná love story. A Stella Májová je velmi zábavná paní, ona vůbec byste neřekl do telefonu, kolik je roku. Ona s velkým humorem třeba teď mě vypráví do telefonu historky o svém pejskovi. A ku podivu už nerada vzpomíná na nějaké takové ty začátky na to svoji filmování a na divadlo. Ona, když se dala do Ameriky, tak se jmenuje Stella Mráz po svém manželovi. Dali se na cestování a takže ona už potom žije vzpomínkami hlavně z toho cestování. V knize například vzpomíná na partnera pana Lipského. Říká, píše, hrála jsem ve všech třech divadlech, ale hlavně v divadle ABC v muzikálech. Za některé se muselo platit v dolarech, tak jsme mohli odehrát třeba jen 30 repríz. Obnova repertoáru byla veliká. Hrát tolika typech divadla bylo pro nás všechny nesmírně zajímavé. V létě jsme také hrávali ve Valštinské zahradě, což jsme milovali, protože tam bylo krásné prostředí a nádherná atmosféra. Hráli jsme tam známé kusy jako Skrocení zlé ženy, Charlieovu tetu a jiné. V Charlieově tetě hrála ženskou roli Lubomír Lipský a byl tak dokonalý, že jednou přišel do Valštinské zahrady pouliční prodavač jahod a řekl Lipskému: paní, kupte si a upečte manželovi dobrý koláč. On vůbec nepoznal, že nemluví se ženou, ale s převlečeným mužským. Já byla v této hře jeho partnerkou a i když Lipský někdy dělal extempore, že jsme málem přestali hrát, sám se uměl udržet, jen v očích se dovedl úžasně chechtat. Tak jsem jednou měla říci, když váš tatínek byl nemocný, než zemřel, můj tatínek s ním hrával karty. A já řekla, když váš tatínek zemřel, tak můj tatínek s ním chodil hrát karty. V Mirkových očích se v tom okamžiku objevil strašlivý smích a já se rozchechtala tak, že jsme málem nemohli dohrát. Jsou herci takzvaní smíškové, kteří svůj neplánovaný smích nemohou zvládnout, pokud obecenstvo ví, čemu se smějí. Mnozí neodolají a přidají se. Jsou dokonce diváci, kteří takové okamžiky milují. Takovým smíškem byla i Jiřina Šejbalová, která u nás hostovala v komedii, myslím, že se jmenovala Babička. Květa Fialová a já jsme hráli její dcery. Květa byla půvabná a do světa já stará pana. Měla jsem říci, ale maminko, paní Marková je už přece dávno mrtvá. Místo toho jsem řekla, paní Mrk je už prc dávno mrtvá. Paní Šejbalová se tak smála, že si rozmazala řasenku a celé publikum řvalo smíchy. Já taky. Jen režisér se tichomce vytratil z hlediště. Tak to je krátký úryvek z knížky Stella Májová, Kam až mě osud zavál, kterou vydalo nakladatelství Brána.